Dovolte, abych vás přivítal na dnešním společenském odpolední, které jsme se rozhodli uspořádat zítřejšímu svátku maminek. A jirotínské děti nacvičili divadelní představení, jak všichni jistě tušíte, Sněhurka a sedm trpaslíků. A poté naši nejmladší sokolíci vám předvedou taneční vystoupení. Asi jste pochopili, že tato část, divadlo a cvičení, se odehraje tady v sále a vzhledem k počasí jsme se rozhodli, že po ukončení to posezení uděláme venku, protože to bude určitě příjemnější. Jenom bych vás poprosil po části, které bude divadlo, jestli byste byli tak hodní a židle, na kterých sedíte tady uprostřed, mohli odsunout ke stolům, aby jsme měli prostředek volný, kde bude to následující cvičení, ale to už si snad nějak zorganizujeme, než se naše děti převléknou. Takže přeji vám krásný kulturní zážitek a teď už předávám slovo našim menším i větším. Přišla, snížila, moc dětí se těšilo, dovádělo, koulovalo, bílé zimy radost mělo. Kéž by jedno naše bylo, pořád se mi o tom snělo, co jsem kde zažil v jednou, bosou zlou tváře v lesu. Jak mohla z bosa v ledu chodit? Nemám ani tím své děti živití. Dovedla bych život dáti, na miminko sice smátí, drobné ručky hladí vlívat a dítě teda rozmývat. Je poprvé, to máš, život za ní brzy dáš. Dítě bude bledé jako sněhu, lesnička, jenom je to červená jí, tak jako ta růžička. Dějte se tak. Překrásná léč jako snížek bílá. Matička nestihla polipek dáti, musela královna navždycky spát. Chůvička s láskou chovala robě, cizí kněžnu král vzal brzy k sobě. Ta nová královna zlé srdce měla, všechno jen pro sebe, sobecky chtěla. Od hospodí všechno světší.
němu tam je dobrá práce. Myslíte, nutný už, tu pomůže jenom muž. Myslíte, ať přijde sám, velký úkol já mu dám. Zdaní moje nemá zdaní, jaké taky čání. Jedný služebníku můj, musíš splnit úkol svůj. Zabí, z něho ruku odvedeš ven, na důlka srdce přineseš sem. Hrozný úkol byl mi dán, pomůže mi pán Bůh sám. Srdnečku zastřel musím, ošít královnu zkusím. Pojď se mnou s jeho rukou do lesa, máme. Najdeš tam všechno, ze srdcí milého. Budou tam zajedníci, srdneček stáda, nimi si pomaleš schovávačka. Půjdu ráda s tebou za zvířátky, za chvíli však musím být zpátky. Večer bude, tma se blíží, macichu pak starostí. Zajíčku, šáčku, pojď ke mně blíž, řekni mi, co pak tu zimně jíš? Třeba jsou na blízku předobří lidi, oni ti pomohou, když noce chybí. Tam, kde jsou šelmy a zvířata divá, nejeden kleček pohodní. Můžu jít si to brnou v líně, můj chůdky, celá sníhně.
nech to zkusí, děvče moje, však ti ospnou cesty moje. Prosím, ruku nebojte se, stojí za ní štěstí, že se zázrak chud ustane, vítrá se vám ještí. Dobré mívy za svým rukou vždycky hodně stojí, tohle musí potěšit všechny, kdo se bojí. Sedmero talířku na stole našla, poslední vidličky, nože i skleničky, jídlo byl sladký med a malé chlebíčky, jahody, maliny, borůvky modré, všechno to bylo tak velice dobré. Únava Sněhurku nakonec mohla, konečně ulehnout na lože mohla. Sedmero postílek říkalo, lehni, ulehla usnula na všech těch sedmi. Očka otevřela, sedm mužíčků hned uviděla, aby se nebála, začali dovádět, různé hlouposti museli provádět. Sami Sněhurko, se vedě chladí, umíme pracovat v šále.
Nadarmo hledali královi sloužící, bolelo srdíčko po sebi toužící. Zlé srdce královny bylo jak kteří, na tvé sněhurka královna věří. Po roce královna zrcadlo vzpomněla, dlouho již odpověď, dlouho již neměla. Zrcadlo mé nejvěrnější, dokud je tu nejkrásnější. Sněhurka je panna, ještě více líbezná. Za hory, za lesy, skryla se tam, přátelé, nedají sněhurku vám. Královna s trkem se dusila, nech zradu myslivce tušila. Poslala pro něho, utekl včas, královna intriky spřádala zas. Za kramářku přestrojená, za zemi řádně začerněná. Daleko, daleko zašla, holoubku v lese našla. Sluníčko, ten brávost, a dvojnávě je krásný. Nik se nebojte, roboží, já je nabídnu své zboží. Do životku, tkanička, budeš jako panička. Ta moje je roztrhaná, vaše jako malovaná. Utáhla tkanici žena ta cizí a z těla sněhurky život nezmizí. Bez duchu padá v náruč lesa, zlé srdce královny radostí plesá. Hej ho, hej ho, sejtem spasící jo, poprávě těžké těží se na to. Podívejte nad tkanicí, kuta žená těsně, zpěvá je jako mrtvá, pobledá je těsně. Podívá tkanic je třeba, nebo bude smutek věda. Procitám, přátelé, rozhodlý jsem, jako by smrt přišla na chvíli je. Jaká si žena nezahubit chtěla, srdíčko v okovech naráz jsem měla. Dobré rady přijímám, opravdu si pozor dám. Pak je to nejkrásnější. Sněhurka je panna, ještě více líbezná. Nemeškala královna, pokoje si nedala. Do lesa co stažena, přestrojení spěchala. Dáme vodu kytičce, dobře víme, co kdo chce. Sluníčko ji zahře, kytička hned otře. Hezké věci prodává. Levně, levně já je dám. Děkuji vám, mám již dost, nemusím nic nosit host. A v panečku bude sleva, jenom hlavu skloní třeba. Ředen, ředen, byl to běda. Hej ho, hej ho, a to je čas, pas, thank you.
musím být jídělejší. Zlo je čím dál smělejší. Pak je to nejkrásnější. Radši neřeklo bych nic. Sněhulka má krásy víc. Pobledla královna, zlozněla velkou. Tentokrát rozhodla, že bude selkou. Chystala košíček s jablky krásnými. Pro milou sněhurku velice zrádnými. Ať je všude krásně čisto, vína tady nemá místo. Nikoho nepouštím, nevěk si brát, o těch svých obchodech nechte si zdat. Taková jedlíčka, jako mám já, to nechci každý, komu já dám. Sněhurka jablíčka nejedla dlouho, zradila, proradná touho. Sněhurka ukousla, sladký byl svět, zemi se skácela, bez duchu hned. Královna na zámku napjatá byla, o krásy největší, jako vždy snila. Zrcadlo mé je nejvěrnější, no pak je tu nejkrásnější. Paní moje vyhrává. Nejvíc krásy si teď má. Juhu! Lesy korál tančilo se, královna jen zářila. To může je dívka mrtvá, jist to jistě věřila. Oživit svou holčičku, tvojím loži vystýlali, pokládali kytičku. A když kvítí položili, o sněhu se tiše sníli. Thank you.
smysl by bylo, kdyby tam to zvítězilo. Co vyhraje? Je to sázka? Myslím, že to bude láska. Král od chaloupky posmutněle popošel i dál. Dívenku uviděl krásnou jak květ. Mládem se točil celičký svět. To známo nebylo. Královna se ptala krále, ten však netušil nic stále. Královna také pozvána byla, o kráse největší, jako vždy snila. Tohle je největší, kdo pak je tu nejkrásnější? Sněhulka je paní má, ještě více líbezná. Královna to věcet hvězdu čeká, Sněhurka s princesou nádherný pár. Královna nechystá svatební dar. Šílená prchá pryč a má proč věru, dál žena snoubencům objímá dceru. Trpaslíci na hospínu též pozvání byli, hostěti se radovali, jedli a pili. A když se po svatbě chaloupka hledala, pohádka končila a už jí nedala. Poděkovat všem rodičům, kteří pomáhali.
mohli svým dětem se naučit a zvládnout svoji roli za vaši vstřícnost, za pořízení či ušití kostýmu. Dále bych také chtěla moc ráda poděkovat třem maminkám, které se významně a aktivně podílely na vytvoření organizací a průběhu tady tohoto představení. A pozvala bych je i se mezi nás. Mezi ně patří paní Jitka Pospíšilová. Hudebním doprovodem na klávesi a paní Jolana Vaňková. Která se podílela na tvorbě kostýmu a aktivně pomáhala dětem na zkouškách a během dnešního představení. Také bych moc ráda poděkovala všem tatínkům, babičkám a dědečkům za to, že hlídali naše nejmenší ratolesti, čímž vlastně nám pomohli zdárně a v klidu zkoušet a nacvičit tady tuto pohádku. Také poděkování patří panu Miroslavu Gottwaldovi za skvělé ozvučení, panu starostovi za finanční podporu a zakoupení opony, za což mu jsme velice vděční a vážíme si toho. A v neposlední řadě musím poděkovat vám všem, kteří jste přišli podpořit naše děti a nadějné herce a vytvořili jim skvělé obecenstvo. Ještě jednou moc všem děkuji a přeji příjemnou zábavu.